Ahoj, já jsem Dominik a vítám vás všechny u rozhovoru s Ondrou Svolničkou, který je zakladatelem projektu Tymy v Tyny. Ahoj Dominiku, díky, že jsi přijel a taky zdravím všechny diváky, kteří se koukají na našem kanálu na YouTube. Tak Ondro, hned na začátek, chtěl bych se zeptat, proč ten název Tymy v Tyny? No, Tymy v Tyny je zkratka pro Tyny, to je jako tiny house, jako malý domek, a Tymy, to je můj kocour Tymián, takže jsem jako chtěl vždycky mít už nějakou firmu, když jsem byl mladý, a nějaký název, jako který by se rýmoval, ale takže proto Tymy v Tyny, ale je to takový složitější, takže nedávno jsem i se zaplatil doménu bydliftiny.cz a přemýšlím, jestli mít jako dva nějaký jako projekty a nebo dva respektive kanály a nebo všechno jako přesměrovat na ten bydliftiny. Takže uvidíme ještě, jak se to vyvine. Jasný, jasný. Jenom tak ve zkratce vlastně, co to ty tyny stavby jsou? Tiny stavby to jsou malé stavby, v tom právě teďka jako jsme a mám tady právě 4 nebo teď už 5. domeček vlastně další, takže jsou to malé stavby do nějakých, dejme tomu 25 metrů jako čtverečních, které jsou třeba na kolech, jsou celoroční a jsou i mobilní, takže vlastně tiny stavby jsou malé domky, získali jako obrovský, je to dneska takový fenomén té dnešní doby, získali prostě na popularitě už před pár lety jako v Americe, kde to byl obrovský boom, protože teďka jak máme, jak jsou drahý ty materiály, jak jsou drahý nemovitosti, pozemky a tak, takže vlastně teďka je to obrovský boom i u nás v České republice a tiny stavby jsou prostě malý domky. Jasný, jasný. Ondro, kdy se u tebe zrodila myšlenka si založit živnost? Postavit se vlastně na vlastní nohy a začít podnikat? Tak nebylo to ani tak jako plánovaný, protože já jsem si tiny house zamiloval třeba před 4-5 lety, kdy jsem byl normálně jako zaměstnaný a žil jsem jako v nájmu nebo furt žiju a najednou jsem si všiml někde na sociálních sítích těch jako tiny houseů a bylo to tenkrát jako v Americe, jenom to frčelo a hrozně jsem se to jako zamiloval, protože jsem viděl tu jako myšlenku toho vlastního bydlení a hlavně jsem věděl to, že je to jako cenově dostupný, takže bych se to mohl někdy v budoucnu jako dovolit. A takže k tomu jako vedla docela dlouhá cesta. Začalo to tím, že jsem šel na kurz, nebo byl to respektive workshop týdenní, a jak stavět jako malé dřevostavby, takže tohohle kurzu jsem se jako zúčastnil a potom mě ten jako týden nestačil na to si třeba postavit domek nebo tak, takže jsem nastoupil do dřevostaveb a nechal jsem se jako zaměstnat. Byl jsem normálně jako stavební jako dělník a stavili jsme klasické dřevostavby na základovce, docela velký baráky, který stály třeba i jako 15 milionů, 10. Takže a ten systém jako té dřevostavby je úplně stejný, jenom to není na základovou desku, ale na podvozek. Takže jsem se to tam nějak jako naučil v těch dřevostavbách a pak jsem si vzal půjčku a koupil jsem projekt, volený pozemek pro nájem za 1500 na měsíc, ale v průběhu toho stavění mě to tak bavilo, že jsem si řekl, jo, tohle musím dělat. Vlastně v práci jsem dělal tenkrát to samý, ale bavila mě tady ta svoboda, že si můžu dělat pauzu, kdy chci a můžu si prostě časově zvolit, jak chci jako pracovat. A i tady, jak jsou ty malé domky, tak jde všechno jako o trochu rychlejc, takže je hnedka vidět ten výsledek. Jasný. A vlastně v průběhu toho mě nějak jako se zrodila myšlenka, že bych to mohl jako dělat a že bych mohl pak stavět další. No. To je super, to je super. Jinak vlastně při té stavbě těch tiny houseů tak kladeš velký důraz na ekoprodukty. Jde to vlastně jako z tvojí hlavy, že chceš, aby to fakt bylo eko, nebo vlastně posloucháš to, co vlastně jde ze světa, že všichni chtějí mít teďka eko věci, tak jestli to je z tvojí hlavy, nebo to je kvůli těm lidem vlastně, kteří si to chtějí kupovat? No, dneska ta nějaká ekocesta je docela trendy a já bych se přiznal, tak nejsem žádný jako velký nějaký ekoaktivista nebo něco takového, ale zároveň nejsem ani týpek, co by prostě kouřil a hodil by vajgl tamhle někomu pod nohy. Takže jsem tak jako něco mezi, ale je mě to určitě jako sympatičtější, ta ekocesta, ale hlavně já to stavím tak, jak kdybych v tom chtěl bydlet jako já. Já tady v tom tiny houseu radši chci mít prostě modřínový okna anebo dubovou podlahu, než prostě plastový okna a lino. Takže já to chci... Tak ono by to ani k tomu nešlo, jakoby, jako ve výsledku, kdybys
tady hodil pevco nebo plastový okna, jak to ztratí vlastně jaký to kouzlo, že jo? Ztratí to kouzlo, ale přesto to jakoby někdo dělá, což já neodsuzuju. Je to pak ten domek jako vyjde na trošku levnějc, když o každém materiálu jako trošku ušetříš. Ale prostě já to stavím tak, jak kdybych v tom chtěl bydlet jako já, takže prostě z těch nejkvalitnějších materiálů, aby to prostě krásně vypadalo, aby to mělo maximální životnost a takže tak. A ještě ve zkratce vlastně, jaký jsou výhody bydlení Tiny? Jak jsi říkal, vlastně ono to je na kolečkách, že jo? Je to na kolečkách, takže se to dá různě převážet. Takže když se třeba rozvedeš, nebo já rozvedu se svojí ženou, kterou ještě nemám, ale tak se můžu zbalit domek a odjet. Ale každý v tom jako vidí, každý si v tom něco najde svýho. Já v tom vidím třeba to, že mám něco jako mýho, něco svýho, žiju zároveň na zahradě prostě, kde můžu jako pěstovat si ovoce, zeleninu, kde můžu prostě trávit svůj čas. Další prostě extrémně velká výhoda pro mě je ta, že se nezadlužím na celý život. Protože ty dnešní nemovitosti, že jo, a ty hypotéky jsou prostě úplně přestřelený a proto díky tomu jsou i populární tyhle malé domky. A takže mě láká jako to mít nízký výdaje a neplatit jako 30 000 měsíčně nějakou hypotéku. A teďka i jako čekám prostě mimčo, nebo čekáme, takže chci radši ty peníze, abych to dal do velkého baráku, do té hypotéky, tak chci mít prostě na výlety s dětskem, chci mít na koníčky pro to dítě, a takže ty peníze třeba i hlavně. Jasný. A vlastně, když si zájemce koupí takhle od tebe baráček, tak co pak musí splňovat? Ohledně třeba katastru, a pozemku a dalších věcí, jak to pak je tady s těma věcma? Tam záleží, jaký má pozemek. Tam, když tyhle tajné stavby mají i tu výhodu, že se na ně nemusí řešit jako stavební povolení, ale řeší se tam jako jenom územní souhlas a to záleží na tom územním plánu. Takže liší se to prostě od druhu toho pozemku, ale funguje to třeba tak, že se přijde jako na ten úřad, ukáže se tam jako fotka a řeší se jako, jak by to šlo udělat třeba, jak by to šlo jako oficiálně povolit, mít tady ten domek, takže se to někdy řeší jako doplňková stavba, někdy jako prostě zahradní domek a tak nějak různě se k tomu hledají jako cesty. Jsou i lidi, co to třeba s úřadama jako neřeší vůbec, mají prostě svůj pozemek a dají si to tam a jako neřeší to. A teďka třeba na jeden domek, který v tom lidi budou bydlet celoročně, tak lidi přišli jako na úřad a po nich chtěl jenom jako velikost toho domku, rozměry a čím budou jako topit. Takže chtěli jenom jako tohle, takže se to jako liší od toho jako kraje a od toho, co má člověk jako za parcelu. Super. Teď už se podíváme vlastně dovnitř, co se tady všechno nachází. Jak byste vlastně ve zkratce popsal, co je tady jako za místnosti? Děláme to všechno na ocelovém podvozku a je to de facto jedna taková velká místnost, která je rozdělená jako spacíma loftama, které jsou nahoře a samostatnou koupelnou, kde je normálně malá vana, je tam záchod, může být splachovací, může být i separační, nějaký ekologický a je tam umyvadlo, boiler, takže vlastně v domku obecně tady máme všechno, co potřebujeme. Máme tady gauč pohodlný, máme tady nahoře spaní, máme tady krásnou prostě kuchyň, máme tady úložní prostory, takže ty tiny housey jsou i stavby, kde jde vlastně celoročně bydlet, akord třeba tady jako u nás, když my tady máme dvojitou izolaci. Takže tady máme všechno, co potřebujeme a i ten čas třeba, když ten domek je někde na zahradě, tak se od jara prostě do podzimu tráví čas víc venku a prostě tu zimu se tady jako přečká. Je tady i topný panel na dotápění, topíme tady hlavně v zimě jako kamnama, plus je tady na ten dotápění přes termostat jako topný kabel, takže ty domky jsou jako celoročně obyvatelný. Jasný. A vlastně ty máš jednu konkrétní šablonu, nebo když by třeba zákazník přišel s tím, že já nevím, chce udělat vlastně koupelnu na druhou stranu, tak s tím máš jako problém, nebo? Tohle je naše jako vlajková loď, takže tohle je jako základní domek, který už je detailně promyšlený, je jako vyšperkovaný a tímhle jako to je hlavní stavba nebo hlavní nějaká ta dispozice, kterou my stavíme, je to na podvozku 8 na 2,5 metru a všechny věci, co se týče interiéru i exteriéru, tak řešíme jako individuálně. Ať už to jsou barvy oken, barvy podlahy, ať už je to nábytek, jestli velký gauč, malej, prostě kuchyň, takže všechno se řeší individuálně
Ale tenhle nějaký základ jako je stejný, protože už jako líp to vymyslet nejde. Ale budeme teďka i dělat domeček na SPZC, takže vlastně do 3,5 tuny a ten bude normálně za auto, ten už bude teda menší, bude to 6 na 2,2 jako metry, takže to bude jako už druhý domek, ale hlavně jako tenhle domek, který jako chcem stavět. Můžeme dělat i jako něco většího, co se týče té přepravy, bylo by to tam pak jako lehce dražší, ale dokázali bychom postavit, kdyby jako někdo měl peníze prostě a chtěl jako něco většího, tak i většího, ale to už pak jako lehce ztrácí ten minimalismus, to už by pak jako nebyl tiny house, ale byl by to prostě nějaký mobilní domek. No. A co se týče té přepravy, ty jsi schopný jako zajistit někoho, nebo to si lidi zajišťují sami? My tady zajišťujeme všechno, i tu přepravu. Veze se to, pokud to jsou tyhle domky, tak se vezou na kamionu, takže my to tady naložíme a veze se to za kamionem, já jedu vlastně s tím kamionem. A nebo teď, jak budeme dělat ten domek na SPZkách, tak tam se to člověk normálně odveze jako svým autem. Jasný. Jinak co se týče vlastně přísunu vody a elektřiny, jak to tady je? My z boku domku, tak nad OI, tak máme box, kde je přípojka na vodu, přípojka na elektřinu, můžou tam být i nádrž na plyn, může tam být i solární systém, a takže to všechno jako řešíme, jsou tam jističe, takže to všechno řešíme a je to tam schovaný hezky. A co se týče i třeba toho, jak ten domeček je vypodložený, tak nechal jsem si od zámečníka udělat jako takový nohy podpěrný, takže k domkům dodáváme jako i nohy ocelový, a který jsou do barvy k podvozku, ke střeše, takže aby to vypadalo i krásně, aby to ten domek drželo, takže vlastně i ty kovové jako nohy k tomu dodáváme, takže člověk může mít prostě připravenou jako zahradu, aby se tam s tím jako dalo najet a může respektive hnedka jako bydlet. Jasně. Ještě jsem se chtěl zeptat teďka taky 2 důležité otázky ke konci. Doba dodání domečku. Tak domeček trvá postavit, respektive třeba 4 až 6 jako měsíců to trvá, takže doba dodání je do 8 měsíců my uvádíme. Tam vždycky záleží konkrétně na těch domečkách, kolik jich máme domluvených, ale všechno jako trvá výroba oken, že jak to máme individuální, tak někdo může chtít prostě zvenku modrý okna, zevnitř třeba žlutý, a takže trvá výroba oken, výroba nábytku, podvozek, takže všechno to nějak trvá. A takže tak do těch 8 měsíců si myslím, že jsme schopni ten domek zajistit, aby ho měl člověk jako na svém pozemku. Jasně. A teďka momentálně třeba kolik máš rozestavený baráčku? Teďka jsme nedávno rozestavili 5. s tím, že tenhle domek už pojede a za chvíli ty 2 další taky pojedou jako rychle, takže nějaký domky už se jako, jeden už se domluvá, ten už je de facto domluvený, takže teďka nám tady stojí 5 domečků, ale nějaký už jako odjedou. Super. A vlastně otázka nakonec, finální cena? Domek se pohybuje, tyhle ty domky se pohybují kolem 1,6 milionů, to je včetně vybavení, včetně DPHčka, a ta cena jako si myslím, že je poměrně nízká vůči té jako kvalitě, která je tady, protože, a vysvětlím hnedka proč, protože my tady neplatíme žádnou halu, neplatíme žádný prostě pronájem 50 000 měsíčně nebo něco takového. Nejsme jako žádná velkovýroba, takže nezaměstnáváme tady jako lidi v kanceláři, kteří by seděli, řešili marketing. Neplatíme tady peníze žádnému jako majitelovi té firmy, který si sem prostě přijede v Mercedesu jako jednou za rok. Takže vlastně ty peníze, co nám ty lidi dají, tak jdou převážně jako do těch nejlepších materiálů, ať už je to dvojitá izolace, dubová podlaha, modřínový okna, modřínová fasáda, falcovaná střecha ze satému, takže vlastně ten důraz klademe na tu kvalitu, ale díky tomu, že vlastně jsme tady jenom, ty peníze jdou jenom pro nás, pro ty, co na tom jako reálně děláme, tak si můžeme dovolit to mít jako tu cenu nízkou, protože neplatíme všechny tyhle okolnosti a ty ceny jdou jenom jako do materiálu do nás. Takže ta cena je kolem 1 600 000 a cena toho menšího domečku za autem je kolem 1 400 000. Super. Tak to bude asi všechno. To bude asi všechno. Ode mě. Kdybyste něco chtěli, určitě kontaktujte Ondru, podpořte ho.
Já vás chci i pozvat tady k nám do Dědoví, protože prostě jestli se rozhodujete nebo přemýšlíte o nějakým tiny houseu, určitě je dobrý projet třeba minimálně 3-4 firmy, podívat se na to, jak to staví, jak to dělají, a abyste nekupovali žádný jako zajce v pytli, ani to není žádný pečivo, co si jako koupíte každý den. Takže doporučuji se k nám tady přijet i podívat, prostě nezávazně na ty domečky, jak to tady vypadá. Můžete ve všední dny a můžete i o víkendu, stačí mě zavolat nebo napsat e-mail a já tady pro vás budu a budu se těšit na návštěvu. Takže Dominiku, děkuji ti moc, že jsi přijel na rozhovor a zdravím i všechny lidi a mějte se hezky. Mějte se. Ahoj. Ahoj. Dík. Bylo to v pohodě. Jo. Tak uvidíš, no. Ale kdyby to... Teď doufám, ale že to jelo. Jo. Jo. No, jestli jedem. To. Ahoj, já jsem Dominik a vítám vás všechny u rozhovoru se zakladatelem projektu Timmy v Tiny, kterým je Ondra Solenička. Pojď ještě jednou. Ještě jednou. Ahoj, já jsem Dominik a vítám vás všechny u rozhovoru se Ty vole, já to tam nedám, ty vole. To je v píči, vole. Ty vole, jak to tam dáme, kurva. Tak OK, tak jako napůl na kameru, napůl na mě. OK, tak počkej. Možná na tu kameru, to je takový to. Pičo, přemýšlím, co tam... Ahoj, já jsem Dominik a vítám vás všechny u rozhovoru s Ondrou Solničkou, který je zakladatelem projektu Timmy v Tiny.